z prstů tvých a u zrcadla vlasů pár, jaký hlupák řekl, že je to hřích, ještě v obětí mám. Jako každý rok se i letos konaly v Krupce Mariánské poutní slavnosti. Na diváky čekal nabitý program v podobě hudebních vystoupení, a to hned na dvou scénách. Tak já jsem moc rád, že tradiční mariánské slavnosti v Krupce se povedly. Počasí nám úplně nepřálo, ale tak to prostě je. Viděli jsme tady vynikající, a slyšeli jsme především vynikající vystoupení. Tomáš Linka před chvilkou skončil, čeká nás ABBA Revival. Každý si mohl najít svůj druh zábavy na našich poutích. Jsem rád, že přišli lidi, že se pobaví a hlavně, že jsme zase otevřeli prostě koncertování a setkávání lidí. Děkuji pořadatelům, že jsme mohli tyto poutě uspořádat, že odvedli skvělou práci a myslím si, že se budeme těšit na příští ročník. V Krupce je to vždycky krásný, my už jsme tady, já nevím, několik let za sebou a dokonce si myslím, že i to počasí se dneska umoudřilo, protože nám vždycky v Krupce bylo krásný počasí. Dneska jsme přijeli, bylo blbě a když jsme začali hrát, tak se to zlepšilo, tak je vědět, že prostě my a Krupka k sobě patříme. Bylo to moc fajn jako vždycky. Děkuji. Jako každý rok, moc se mi tady líbí, jsou tady příjemní lidé, jak pořadatelé, tak lidi všude a do Krupky vždycky rád a můžu doporučit, jezděte, je to tady skvělý, absolutně. Atmosféru mariánských poutních slavností doplňovaly rozmanité stánky s občerstvením, bohatý doprovodný program a další atrakce pro diváky, kteří si slavnosti náramně užili.